Je vám líto, že jste i po 5 dětech finančně i duševně stabilní? Koupili byste si nového Superba, ale je vám strašně líto, že se na něm každou chvíli nemůže pokazit něco super drahého? Chcete, aby si hnedka na první pohled každý myslel, že jste slavný rapper nebo Andrej Babiš? Nebudete tomu věřit? Našli jsme auto přesně pro vás! Ne, vážně. Z velkých SUVček si většinou děláme srandu, i přesto, že se jedná o působivé stroje. Problémem nejsou auta samotná, ale spíše lidi, kteří je používají. Normálně je nenajdeme tady na vesnici, ale v centrech velkých měst, kde jsou také lidi, kteří si takovéhle auta mohou dovolit. Tohle je typický příklad. Mercedes GL 500. Pod kapotou najdeme přeplňovanou V8, je možný s ní jet až 250 km/h, má pohon všech 4 kol, lidí se tam vejde 7 kusů a na tažným můžeme připojit bržděný přívěs s váhou do 3,5 tuny. A i přesto tohle auto vidíme nejčastěji v centru Prahy, kde se pohybuje rychlostí chůze, dopravní zácpě, nebo blokuje vjezd do garáže při snaze o zaparkování a najdeme v něm pouze řidiče, maximálně s jednou další osobou. Tahle auta jsou schopná velmi těžko uvěřitelných věcí a i přesto je většina uživatelů používá tak maximálně na machrování. Dobře, to možná není úplně fér. Dovedu si představit, že si spousta lidí tohle auto koupí, hlavně z důvodu, co kdyby nějakou z jeho vlastností v budoucnu potřebovala. Přece jenom auta si kupujeme na 10 i více let a nikdy nevíme, do jaké situace se dostaneme. A tenhle kousek, GL 500, je připravený na všechno možné. Vydrží dokonce i to, když dáte jeden like pro YouTube algoritmus a jeden odběr pro nás. GL má pohon všech 4 kol. Nějaký super offroad od něj nečekejte, ale ze zamrzlého a zasněženého parkoviště vás určitě dostane. A pohon všech kol taky pomáhá přenést ten výkon V8 na silnici. Konkrétně asi 430 koní s točivým momentem kolem 700 Nm. Váží 2,5 tuny, ale pomalé rozhodně není. Podle výrobce by mělo z 0 na 100 zrychlit za 5,4 sekundy a omezovač mít kolem 250 km/h. Tohle auto dokáže být extrémně tiché, a to i v případě vysokých rychlostí. Proto člověka vždycky překvapí, když si ta V8 zařve. Stejné je to i s odpružením, které je vzduchové, takže naprosto perfektně žehlí všechny díry v silnici. A jak člověk necítí silnici, tak má tendence tomu autu v zatáčkách nedůvěřovat. No, jenže pak, když projedete první zatáčkou, tak zjistíte, že se auto moc nenaklání a na svou velikost a váhu se chová velmi dobře. Kombinovaná spotřeba papírově u tohohle vozidla je 11 litrů na 100. No, ale přeju hodně štěstí s jejich dosažením, protože v tuhle chvíli po našem 2hodinovém ježdění nám palubní počítač ukazuje 15 litrů na 100. A to jsme se ani trošku nepřiblížili k městu. Pro srovnání, nedávno jsem řídil Ford Explorer, což je podobná třída auta s podobným výkonem a podobnou výbavou, a ten je schopný se spotřebou dostat pod 10 litrů na 100. Je tedy fakt, že Explorer je o něco pomalejší auto, že je o 7 let novější, ale stejně. Pokud vás nějakým způsobem rozrušilo, že benzín teď stál přes 40 korun na litr, tak to asi není úplně auto pro vás. Navzdory číslům, nejedná se o nějaký obří auto vyrobené exkluzivně pro Ameriku. Velké sice vypadá, ale reálně tak velký opravdu není. Ku příkladu na šířku má méně než 2 metry, byť teda o milimetry, ale pořád méně. Na délku má lehce přes 5 metrů. Jasně, zní to jako hodně, ale pravdě narvat do auta 3 řady sedaček a pořád zachovat vevnitř nějaké pohodlí chce už trošku inteligence. Pardon, že se pořád rozpívám nad tou rychlostí, ale něco takového prostě nečekáte. Teda čekáte něco, protože hej, je to Mercedes, ale rozhodně nečekáte tohle. Představte si, že u vás někdo zastaví na světlech s 2litrovým Porsche Boxster. Je to úžasný pocit, že s něčím takovým udržíte krok a v podstatě to nestojí ani moc úsilí. To Porsche, když se rozjíždí, tak skáče a kope a tady nic takového neřešíte. To auto prostě za vás vyřeší úplně všechno. Auto je z roku 2015. Prodávající ho dovezl z Dubaje, takže má fakt pěknou výbavu a letos poprvé vidělo zimu. Na tachometru najdeme 200 000 km
což je něco, jako kdyby jel z Dubaje do Prahy a zpátky 17krát po vlastní ose. Úplně všechno na něm funguje, speciální zmínku si zaslouží třeba dovírání dveří a ono to taky dává smysl, protože tyhle auta si nový nekupuje někdo, kdo nemá na jejich servis, speciálně pak teda v Dubaji. Tak, nyní si vyzkoušíme zrychlení z pade na devade, takže plnej. A je tam. Tohle auto je v tuhle chvíli na prodej za 800 000 korun. Jasně, to se zdá jako hodně peněz. Jenže když si uvědomíte, že nový ekvivalent stojí 3 miliony bez jakékoliv příplatkové výbavy, tak 800 000 najednou nezní zas až tak špatně na to všechno, co to auto umí. Když si do toho auta sednete, nebo na něj aspoň koukáte zvenku, tak si říkáte, za co bych měl připlácet ty 2 mega. Jako bonus se vyhnete většině nežádoucích trendů moderní doby. Ku příkladu přesun veškerého ovládání na dotykové displeje nebo dotykové ovládání na volantu. Popravdě, já bych si takové auto nekoupil, ale z důvodu, že zrovna takové auto nehledám. Kdybych potřeboval auto, které utáhne 3 tuny, sveze 7 lidí a jezdí rychle, tak bych si ho vzal. Tento Mercedes GL 500 nám zapůjčili v Crazy Cars. Dole v popisku videa uvidíte odkaz na inzerát a pokud tam není nebo nefunguje, tak už je auto prodané. Jsme také na Facebooku a na Instagramu, takže nás tam sledujte, občas tam týzujeme nové projekty. A u nějakého jiného auta, čus!